Vážené dámy a pánové, tak já zareaguji na poslance KDU-ČSL Benešíka. Teď si nemůžu vzpomenout na vaše jméno přesně. To nevadí. Protože vy už nic na mě nemáte, takže se zoufale snažíte mě v úvozovkách pomluvit něčím z roku 2008, že jsem prý byl ambasadorem roku multikulturního dialogu. Ono to spočívalo v tom, že jsem byl osloven do poroty Miss dívek, které legálně žijí či studují v České republice. Krásných dívek. A abych vám udělal radost, tak se přiznám, že jsem byl i v porotě jiné soutěže. Světové Miss. A líbilo se mi to. Chápu, že asi nikdo nikdy do poroty mezinárodní Miss či světové Miss neoslovil, ani jste se jí nezúčastnil. Protože prostě o vás není zájem. Protože proč vy byste měl hodnotit světovou Miss? Teď vás ani nikdo nezná v širším kontextu. Prostě vás neoslovili. A to, že jako chlap asi s tím máte problém a že vás nikdo neoslovil, není o vás zájem. Takže já už ty vaše zoufalé prosím výčeky... Prosím o oslovování poslanců, prostřednictvím předsedajícího. Máte děkuji. Pravdu, omlouvám se, prostřednictvím pana předsedajícího. Takže ty vaše zoufalé výkřiky proti mojí osobě nemá smysl komentovat. A pak, když budu osloven, abych byl opět v porotě nějaké světové Miss nebo mezinárodní Miss, rád se samozřejmě zúčastním. A jsem si jistý, že vás tam určitě jako jednou z porotu nepotkám, protože vás, proč by vás měl někdo oslovovat? Takže, a chtěl bych to shrnout, hnutí SPD nemá nic proti cizincům, kteří k nám cestují. Já ostatně podnikám cestovní ruchu. Naše společnost je největším dovozcem japonských turistů do střední Evropy. A jsem rád, že díky tomu má stovky českých občanů práci, že můžu dávat já z privátního sektoru práci českým občanům. Vy nedáváte práci podle mého názoru nikomu, když tak mi to vyvraťte, vy jenom čerpáte z veřejných peněz. Díky našim klientům z naší společnosti má práci stovky lidí na hradech, na zámcích, průvodců, dopravní firmy, samozřejmě teď v krizi se to přerušilo. Mají práci restaurace, stovky zaměstnanců v restauracích, protože dovážíme pětimístná čísla ročně do České republiky počtu těch turistů. Platíme tady daně. To znamená, platíme do rozpočtu České republiky. A jsou to i výrobci tradičního českého skla, kteří jsou dneska v zoufalé situaci, kteří díky nákupům našich klientů mají obraty, a řekne vám to každý, že nakupují nejvíce čínští a japonští turisté. Takže já celý život, my z privátních financí propagujeme Českou republiku v zahraničí. Pracuji s cizinci. Pracuji v mezinárodním prostředí. Jsem ve vedení mezinárodní společnosti od roku 1997. Já se za to nestydím. Je pravda, že je tady řada lidí, kteří jsme celý život platili z našich daní. A kteří nikdy nikoho nezaměstnali. Nikdy v podstatě nic v soukromém sektoru ani v takovém rozsahu nevybudovali na mezinárodní úrovni. Takže tahle ta kritika, tahle ta zoufalá kritika, tady ty zoufalý pomluvy lidí, kteří nikdy nedali stovkám lidí práci, z vlastního jenom umí plivat špínu, kritizovat a zoufale možná i, no, nevím, já ty vaše pocity nevím. Je to prostě šílený úplně, jo, tahle ta úroveň týhletý diskuze pana Benešíka. Tak. Takže já jsem chtěl říct ještě k postoji SPD, aby to nebylo překrucováno. My nemáme nic proti tomu, když se někdo přižení provdá. My nemáme nic proti tomu, když tady legálně přijede někdo se podívat k nám na krásné památky, když tady studuje. My nemáme nic proti tomu, když lidé, kteří mají potenciál přizpůsobit se naší společnosti na pracovní pozice, na které nelze najmout české občany, nejsou k dispozici, tak, aby jsme dočasně
zaměstnali tyto lidi. A potom, až samozřejmě bych třeba stoupla nezaměstnanost a naši lidé měli práci, tak samozřejmě potřeba tyto povolení pobytu ukončit a je potřeba preferovat občany České republiky. To je v pořádku. Nemáme ani nic proti tomu. Ostatně to je i moje plánovaná cesta do Afghánistánu. Nikdo, vy jste byli ve vládě dlouhá léta, ale nikdo z těch dosavadních vlád se nesnažil v podstatě viditelně otevřít exportní možnosti pro české firmy. Afgánci velice dobře znají moje názory na islám. To jsme si řekli hnedka z kraje a ještě mi dali za pravdu. Naposledy v úterý večer mi znovu afgánský velvyslanec zopakoval, že mi to zopakují v tom Afghánistánu, že se mnou souhlasí, že oni taky bojí s Talibanem, bojí proti radikalismu, potřebují podporu v tomto boji proti radikalismu, potřebují stabilizovat podmínky tak, aby byla nižší migrace, aby nemigrovali Afgánci do České republiky. A to jsou ty průsečíky. A hlavně čeští exportéři měli obrovský zájem, mají o tu cestu a sami říkali, že za 20 let nikdo nedokázal dát dohromady cestu velkých českých exportérů do této země, kde se přitom ten stát má k dispozici obrovské peníze na státní úrovni, ta země jinak samozřejmě chudá, co je životní úroveň obyvatele a jsou tam velké, velké projekty. To znamená, my se snažíme, já nemám vůbec žádný problém spolupracovat ekonomicky, spolupracovat na výhodných záležitostech pro Českou republiku s celým světem a taky to dělám celý svůj život. Celý svůj život spolupracuji s různými zahraničními partnery a znovu říkám, že jestli budu pozván do nějaké mis, kde se zúčastní i mezinárodní dívky, tak rád samozřejmě se toho klidně opět zúčastním. Je to příjemný večer a rád budu nějakým způsobem participovat v porotě. Takže to je k tomuhle tomu. Ale vy chodíte někam do roku 2008, ale já bych se skutečně vrátil a to už bude samostatné videjko, které určitě se rádi zase na něj podívá přes 100 000 lidí a více. Musíme se vrátit k tomu, proč KDU ČSL a vaši členové jezdí na sjezdy sudetoněmeckého landmanšaftu. A je potřeba si teď před volbami připomenout, že tohoto srazu se účastnili například předseda KDU ČSL Pavel Bělobrádek, ministr kultury Daniel Herman, který o sudeťácích hovořil jako o milých krajanech. Mimochodem zúčastnil se toho i poslanec TOP 09 Daniel Korte nebo exministrině práce sociálních věcí za ČSSD Marksová Tominová. No, sudetoněmecký Landsmannschaft, abychom řekli občanům a veřejnosti, čeho se účastníte opakovaně, tak sudetoněmecký Landsmannschaft je organizací, kterou založili nacisté, fašisté a němečtí šovinisté. V roce 1949 byl vyhlášen jeden ze základních a dodnes platných dokumentů sudetoněmeckého Landsmannschaftu, takzvaná Eichstättská adventní deklarace, kde se mimo jiné objevují tyto požadavky. Cituji a je tam napsáno, naším nezadatelným požadavkem je návrat vlasti v jazykových hranicích z roku 1937. Jde o nastolení udržitelného poměru mezi Německem a jeho západoslovanskými sousedy. Předpokladem proto by také byla připravenost Čechů a Poláků vrátit vyhnaným Němcům jejich vlast. Všechny tyto úkoly mohou být řešeny pouze v rámci federalistického uspořádání Evropy. Konec citátu. No a tuto deklaraci, kterou kam vy proaktivně jezdíte, je to jeden ze základních a dodnes platných dokumentů sudetoněmeckého Landsmannschaftu, podepsali Becher, někdejší přívrženec Kamerad Schaftsbundu, člen NSDAP, Walter Brandt, člen Heinleinovského hnutí, Brehm, SS Sturmbannführer, nositel zlatého stranického oznaku NSDAP. Hergel, SS Hauptsturmführer, funkcionář NSDAP. Hennig, člen NSDAP, nacistický novinář. Takže tohleto podepsali ten dokument, který je jeden z zakládajících dokumentů sudetoněmeckého Landsmannschaftu, kam jezdí KDU ČSL.
Já to radši zopakuju, abychom neztratili, že ten seznam bude hodně dlouhý. Jo. Dále Goetz, bývalý spolupracovník nacistické tajné služby, člen NSDAP. Lemberg, nacista v roce 1938, člen sudetoněmeckého Freikorpsu. Já nehovořím německy, takže omlouvám se za výslovnost. Turnwald, člen NSDAP, spolupracovník SD. Franzl, původně sociální demokrat, za okupace policejní důstojník jednotky podílející se na popravách českých vlastenců v Kobylisích. Zavadil, zdvojitým byl, vysoký funkcionář NSDAP a spolupracovník nacistické tajné služby. Schreiber, bývalý nacista. Preissler, bývalý nacista. Schutz, člen SDP, sudetoněmecká partaj. Jakš, sociální demokrat. Reitzner, sociální demokrat. Sladek, duchovní. A další. Těch v úzovkách milých krajanů, jak vy u vás, u lidovců, říkáte, pane Benešíku, Hermane Bělobrátku, je i organizace Witikobund. A ta je jasně personálně propojená se sudetoněmeckým landsmanšaftem. A já ocituju ze zprávy Českého ministerstva vnitra z roku 2004. Českého ministerstva vnitra z roku 2004. Abychom věděli, na jaké akce vyjezdíte. Cituji. Pozornost si rovněž zaslouží organizace sudetoněmeckých nacistů Witikobund, který v prostředí landsmanšaftu šíří protičeské názory. Programem organizace je odčinění údajných válečných zločinů spáchaných spojenci na německém národě a dále odstranění lží o německých zločinech, včetně tzv. Holokaustové kultury, jakožto projevu neněmeckého myšlení. Konec citátu. A na akce této organizace sudetoněmeckého landsmanšaftu, její součástí organizace Witikobund, a píše to Česká zpráva Českého ministerstva vnitra z roku 2004, se lidovci jezdí opakovaně účastnit a podporují to. Celostátně, ale pojďme ještě trošku do té historie sudetoněmeckého landsmanšaftu, abychom se podívali na činnost KDU-ČSL. Celostátně se sudetoněmecký landsmanšaft ustavil 25. ledna 1950 na setkání v Detmoldu, kde bylo přijato druhé základní prohlášení sudetoněmeckého landsmanšaftu, které opět požadovalo právní nárok na vlast a znovu získání vlasti. Mezi 17 signatáři se to bývalými funkcionáři NSDAP opět jenom hemžilo. Lodgman, Tins, Staffen, Wollner, Leib, Schmidt, Schneider, Benacky, Divok a další. Podle názoru našeho hnutí SPD by oficiální představitelé našeho státu na taková setkání v úzovkách milých krajanů s nacistickou minulostí jezdit neměli. Vy lidovci, tam ale, pane Benešíku, jezdíte pravidelně. Já už to nebudu protahovat, protože tady je mimořádná schůze k jinému tématu, jenom jsem reagoval na ty zoufalé výkřiky KDU-ČSL, která balancuje preferenčně pod 5% v mnoha průzkumech. Takže já vidím, že se pan Benešík už zase hlásil, že zase bude štěkat, zase bude kopat. Ale víte, my v SPD máme rádi jedno přísloví. Je to dokonce, tuším, staré arabské přísloví. Přištěkají a karavana jede dál.